Nápad uspořádat garážový výprodej přišel v roce 2021 po pandemii, kdy mi chyběl osobní kontakt a zároveň jsem byla na mateřské dovolené, takže jsem chodila spoustu kilometrů v košíři s kočárkem a všimla jsem si jedné věci, a sice, že lidé odkládají věci k popelnicím. A ty věci zpravidla byly pěkné, funkční, hračky, obrazy nebo vázy a bylo mi líto, že takhle se vyhazují. A tak jsem přemýšlela, jak bychom těm věcem mohli dát druhou šanci. A právě mě napadl garážový výprodej. Oslovila jsem tedy místní komunitní spolek Hájovnu v Košíří, který se tady stará o to, aby bylo živo. A potkala jsem se s Markétou a Dagmar, kterým se nápad moc líbil a dali mi veškerou důvěru k tomu, abych tento garážový výprodej uspořádala. Garage sale je jeden z highlightů podzimní a jarní sezóny. Začali jsme ho teda dělat před asi zhruba 4 lety. Přišla za námi tehdy Aneta s tím nápadem a my jsme v té době měli už řadu akcí, které jsme dělali. Většinou to byly akce taky zaměřené na ochranu přírody, podporu místní komunity a do toho našeho konceptu vlastně Garage sale tak jako úplně logicky zapadal. Takže jsme byli nadšení, že můžeme zkusit zase něco nového a že se k nám zase přidává další člověk, který s náma společně něco bude dělat. Věci, které se neprodají na garážovém výprodeji, si lidé mohou donést zpátky domů, ale zpravidla se tak neděje, protože když už ty věci jednou vytřídili a uznali, že jsou nepotřebné, tak je chtějí nechat zde a my potom ty věci buď to darujeme na charitu, anebo na místní swap, který se koná týden po garážovém výprodeji. Ten název Garage sale na nás úplně nesedí. Je pravdou, že na Cibulkách, na kopci a teď už i na hřebenkách jsou odvážní jednotlivci, kteří otevřou své garáže a prodávají přímo z garáží, ale tím, že ten koncept byl dělaný nebo převzatý spíš z měst, v zahraničí to probíhá běžně v menších městech, kde lidi mají domečky a zahrádky, otvírají ty garáže, tak v Praze samozřejmě tato příležitost tolik není, i když tady u nás na Cibulkách někteří lidé tu možnost mají. Ale je to i fajn, že se celá ta čtvrť v rámci garage saleu dá projít a zase se ty sousedské vztahy víc prohlubují, lidi se vzájemně víc poznávají a má to zase ten další přesah, který mu moc fandíme.